čtvrteční program hustopického skákání zahájili mladší žákyně, kterým byly úvodní pokusy nastaveny na výšku 105 cm. Nastoupilo do něj 18 závodnic, které postupně celkem hladce zdolávaly další a další centimetry. Vítězkou se nakonec stala Nikola Seďová z SK Atletika Hustopeče v osobním rekordu 101,40 cm. Její vítězství se tak trochu očekávalo. Drobná brunetka před pár týdny totiž přivezla zlato i z mistrovství Moravy a Slezska a trenér Zbyněk Háder nešetřil chválou. Nikola po té, co získala titul mistryně Moravy, tak to pro ní ten dnešní závod byl takovým pokračováním té stoupající její tendence být stále lepší a lepší, takže to jsou velice rád, že jí to takhle jde. Na druhém místě úvodního závodu se umístila Natálie Skálová z JAC Brno s výsledkem 106,30 cm a stupně vítězů doplnila třetím místem také závodnice JAC Brno Barbora Klementová s výsledkem 130 cm. Od výšky 110 cm pokračoval závod mladších žáků, na který se nominovalo 14 skokanů. Dva z nich, Jakub Jordan z SK Atletika Hustopeče a Vojtěch Homola ze základní školy Velké Němčice, se dobojovali až na výšku 151 cm, na které sváděli tvrdý souboj. Bohužel oběma laťka po všech třech pokusech spadla a obsadili tedy první dvě místa se shodným výsledkem 149 cm. Pro Jakuba Jordána to byl osobní rekord a díky lepšímu průběhu závodu bral zlato. Ten se s tou technikou sice pere, protože to je basketák především, ale ta výška ho baví a velice si užívá. Dneska si zase vylepšil o 2 cm osobák a tam je ten potenciál taky obrovský. Vítěznou trojku uzavřel Jakub Sýkora ze základní školy Břeclav Slovácká s výškou 146 cm. Souboj starších žákyň sliboval velké drama. Na start se postavily silné skokanky z celého kraje, které začínaly na 120 cm. Hustopečské želízko v ohni Karin Krejčiříková si vedla skvěle a dostala se do poslední trojky, která se pokoušela zdolat 153 cm. Karin se to za podpory celé haly podařilo a zlepšila si tak i o 3 cm svůj osobní rekord. Bohužel pro ní však stejnou výšku skočila také osobním rekordem i Tereza Němečková ze základní školy Břeclav Slovácká, která díky lepšímu průběhu brala zlato. Tak je to úžasné, já jsem vlastně minulý rok jsem byla první, ale to tady nebyly holky z Břeclavy, takže krásný osobák, myslím, že to je úplně super, z doma, takže super. S krásným skokem na těch 153, tam kdyby byla ta laťka o 5 cm výš, tak by taky zůstala na stojaně, takže doufám, že se jí to podaří, protože v sobotu půjde mezi dorostenky ještě závodit. Bronz nakonec putuje skvělým výkonem Terezy Miškové do JAC Brno. Vrcholem čtvrtečního programu pak byl závod starších žáků, do kterého nastoupilo 27 závodníků. Mezi nimi Hustopeče tolik zástupců neměli. Ano, teďka v současné době prostě starší žáky moc nemáme, ale to je každý rok trošku jinak. Loni jsme měli, loni jsme tuhle kategorii vyhráli tady a Matěj Hicli vyhrál, ale letos prostě jsme teďka v těch jiných kategoriích úspěšní. Je dobře, že jsme pořád v něčem úspěšní. Úvodní skoky začínaly na 125 cm a až na výjimky se všichni drželi až do 150. Zlomovou výškou pro drtivou většinu závodníků se stalo 160 cm, na kterých do závodu zároveň vstoupil i Jan Dorenberger z AK Olymp Brno. Jelikož mám osobní rekord 187 cm, tak jsem nechtěl začínat nějak brzo, protože se člověk vyskáká, je to takový zbytečný. Jelikož znám kluky, kteří začínali nebo měli osobní rekord 160 cm, začínali na základu. Spolu s ním pak raketově zvyšovala laťku i David Kovář z Biac Brno. Tomu se nakonec stala osudnou výška 175 cm, kterou nezdolal ani třetím pokusem za mohutné podpory diváků. Naopak Doneberger si laťku nechal zvýšit až na 180 cm a zdolal ji prvním pokusem. Jeho solo závod nakonec ukončila výška 188 cm, která byla nad jeho síly. Zlato tedy putuje do AK Olymp Brno za 184 cm, stříbrný zůstal Jakub Kovář a bronz zbyl na Jiřího Sedláčka z AK Olymp Brno. Jediný zástupce Hustopečské atletické školy Jaroslav Frelich potěšil, když svým novým osobním rekordem 155 cm bral zlato v okresním přeboru. Čtvrteční závody probíhaly v klidu a pohodě a otestovaly připravenost pořadatelů na sobotní výškařské hvězdy.
Já dnešek, to dopoledne hodnotím úplně skvěle, jako z pohledu jak organizačního, všechno klapalo bez problému, žádná chybka tady nebyla, prostě jeli jsme, tak i z hlediska samozřejmě výkonnostního, ti naši závodníci byli, jak jsem říkal, už hodněkrát skvělí, ale i ti ostatní, co tady závodili, třeba v té kategorii starších žáků, tam opravdu 184, to je skvělý výkon, to je, patří v republice mezi ty nejlepší.